Videa z elektrického potenciálu, zapojování rezistorů a kondenzátorů už máme za sebou. A pokud potřebuješ tato témata ještě procvičit, tak bych ti v tomhle videu rád představil videosbírku na potenciál, kapacitu a elektrické obvody. Toto video je rozhodně pro vysoké školy, protože se tady objevuje dost integrací a derivací. V této sbírce je 15 příkladů a trvá hodinu a půl. Na začátku se v ní věnuju potenciální energii a hlavně potenciálu spojitě rozloženého náboje. Což jsou ty případy, kdy mám třeba tyč, která je nabitá kladným nebo záporným nábojem. A teďka by mě zajímal potenciál například v bodě na její ose v nějaké výšce Z třeba. Je tam taky příklad na potenciál disku. Jo, to jsou takové zápočtové klasiky. Potom jsem zde zařadil i obvody čistě z kondenzátory. Takže taková středoškolská klasika, kdy máme zdroj napětí a pak je tady nějaká sestava kondenzátorů, třeba tyhle ty dvě paralelní větve, kdy v každé z nich jsou dva kondenzátory sériově. A naším úkolem je vypočítat celkový náboj, který je na elektrodách, jaké ubytky napětí jsou na jednotlivých kondenzátorech. Třeba z té vyšší fyziky je v tomto tématu zahrnuto i vypočítání kapacity kulového kondenzátoru. Podobným tématem jsou rezistory v obvodech. Takže to samé, jako máme zde, akorát místo kondenzátoru by tady byly rezistory. Součástky jejich jedinou vlastností je elektrický odpor. Na těchto rezistorech budeme počítat, jaký proud jimi protéká a jaké jsou ubytky napětí. Po případě, jaký výkon ta baterie má a jaký výkon se disipuje na jednotlivých rezistorech. No a tato dvě témata se dají skloubit. Můžeme vytvořit obvod, ve kterém jsou jak kondenzátory, tak i rezistory. Děje v tomto obvodu jsou nestacionární, protože proud i náboj na kondenzátoru se v čase mění. Takže třeba v této situaci, kdy je ten obvod rozpojený, kondenzátor je nenabitý, tak z těch parametrů, které tady máme, budeme třeba chtít vypočítat, za jak dlouho po sepnutí spínače se kondenzátor nabije na polovinu své maximální kapacity. A jaká je ta maximální kapacita? Kolik náboje se na ten kondenzátor vleze? Seznam příkladů, které ve sbírce jsou, i možnosti tuhletu sbírku zakoupit, najdeš na stránce, na kterou odkazuji tady pod videem. Na tuto sbírku se vztahuje 14-denní záruka vrácení peněz. Takže se nemusíte bát toho, že zjistíte, že takové příklady vlastně nepočítáte, nebo že jste se s takovou obtížností ani nesetkali a ani ji potřebovat nebudete. Věřím, že započty a zkoušky po této sbírce už nebudou takový problém a já se budu těšit na slyšenou u dalšího videa.